proč chce předlohu na program zařadit. Nakonec jeho vystoupení přerušil. Dění ve sněmovně, kde to dnes asi ještě bude hodně veselé. Pro vás na Frekvenci 1 dál sledujeme. Boši, jak bude tedy vůbec od 10.1 vláda? Tak to vůbec není jasné. Přitom má jednat například o rozvolnění některých opatření nebo o státním rozpočtu na příští rok. Přineseme více informací. Pojďme k něčemu, co má hlavu a patu. V redakci se věnujete také počasí, které způsobuje další problémy. A třeba v Krkonoši, Míro, tam totiž v minulých hodinách napadlo přes 30 čísel sněhu a v této souvislosti stouplo lavinové nebezpečí na třetí stupeň. Chystáme podrobnosti.